Kolikrát vodka? Red Bull. Jak to zabil? Nevím. Zarefuješ ty něco. Jeď. Dělej. Ty krávo. Ty vole. Jedna vodka, jeden Red Bull. Co tam byly za sračky? Ty vole. Máťo pěstí do stromu, ty vole. Ale ty vole teďka šel do mě. Ale pěstí do plinka. Já jdu. Já už nevím, co je to.